Grumman F4F Wildcat, scale RC airplane, wingspan 2.9 meters, weight 24 kilograms, powered by MOKI 250 radial engine. Bruno Schiffler je a teď mám ten pracovník spolumajitelem model pro efekty Evropy, společnost, která má na světu. Wildcat, Bruna Schifflera je pohádně tytovým motorem od MOKI od milového objemu 150. Teď letové části té soupravy se může taková kontrolná krabička, která model nemá mechanický vypínač letové části rádiového úpravy poskytování společnosti je model, které se jmenuje RC3, které umožňuje zapínat elektroniku modelu na dálku. Ostrava motoru Wildcata, Bruno Schifflera jsou nainstalována technologická čísla, protože náběhové soupravy společnosti Jeti model umožní přenos telemetrických údajů během letu na vysílač a nově třeba i té nejnovější soupravy mobilní vysílače Jeti model pomocníka hlídat teplotu hlaváčů, kostemu paliva, dokonce při instalaci Wildcatu bylo celkem vyrobeno posud 1000, velmi rozšířený aeroplán. Tenhle model vyrábí společnost Fischer. Protože je to model elegantní, trošku
Říkal figurek, vlastníma rukama konstruoval radiální model nákladního automobilu Tatra, který vám teď vyváží tady motorách, to je nejvysočnější trasa v této době. Bruno Schiffler a Wildcat, tedy Grumman F4F, parádní stíhačka, parádní stánka, pilota společnosti Hacker Motor Company, Německa. Did you like the video? Give it a like. Want to see more videos? Please subscribe.